tomu nemůžu uvěřit, jestli to je sen nebo co to je, ale je to skutečnost. Jsem tady krásný lisce s váhou 25,90. Pecka. Mamba. Nádherný zvíře. První ráno a hned takovýhle zvíře. Opět připravovaná novinka na příští rok. 68. Asi budu muset chodit do posilovny, protože já tohle nemám. Tak to, co teď tady zažívám na této dovolené svatební cestě s mojí ženou, to je neuvěřitelný. Chytil jsem 25,90 a teď tady mám další krásný lisce s váhou 21 kg. Neuvěřitelně bojovná ryba. Troufnu si říct, že zatím můj nejlepší souboj, co se týče zdolání ryby. Bylo to úžasný. Jsme tady teprve první den, takže si myslím, že nebo snad doufám, že to bude nadále pokračovat a ještě něco pochytáme. Opět novinka, 68. Yes. Poslední den, včetně předposlední noci, jsem se konečně dočkal další krásné ryby. Lisem s váhou rovných 20 kg. Měl jsem velký problémy s malýma rybama do 60 cm a teď konečně tady mám takovouhle krásnou rybičku. Krásný lise s tím hrbem. To je fantazie. To nemá chybu. Tak uvidíme. Třeba to není zdaleka poslední ryba velká. Ale maka dál. Jak fantastický týden. Let's get it.
takže ahoj. Mám tady další obrovskou rybu. Je to neuvěřitelný. Je to krát čupináče. Je skutečná ryba s váhou 20,5. Strašný torpédo. Ta osmička jim prostě chutná. Hrozně dlouhý kapr.